Představte si temnou, tichou noc někde v Betlémě. Všichni se baví, rodiny jsou spolu, ale pro jeden mladý manželský pár to tak příjemná a klidná noc není, protože na svět přivádí svého prvního syna. Musí to být ve chlévě, protože se pro něho nenašlo nikde jinde žádné místo. Musí být položen v jeslích, protože nikde není už žádná volná kolébka. Mohl by to být ale ten, který byl od věčnosti a který nyní přichází v těle. Ten, jeho ruce nyní šmátrají tmou, ale kdysi vyměřil celou oblohu a celý vesmír. Roztáhl oblohu a rozesl na ní tisíce hvězd. Je tohle ten, který rozlil vody oceánu a který vdechl život prachu. Je tohle dítě, jehož sláva byla přítomná na Sinaji. Ten, s kterým mluvil Abraham Mojžíš a který provedl svůj lid Izrael pouští? Ten, který obklopil Jóba vichrem svojí přítomnosti a ten, který dával slova prorokům? Může tohle být ten dávno předpovězený potomek Abrahamovi? Syn Davidův, jeho trůn bude stát na věky? Lev z Judy, mocný rádce, kníže pokoje, věčný Bůh a otec věčnosti, král králu. Ano, právě ten se rozhodl, že přijde jako zranitelný ke svému lidu. To je beránek Boží, který přichází spasit a zachránit svůj lid z jeho hříchů. A to svou vlastní krví prolitou na kříži. Bůh se stal člověkem, aby člověka přivedl k Bohu. Toto je tajemství Vánoc a tohoto období, které by nám nikdy nemělo zevšednět. Toto je tajemství, které by nám nemělo dovolit prožít žádné další Vánoce v letargii, ale v opravdové radosti a v údivu ze zázraku spasení.